Rady v Šardicích mají jako ve všech ostatních obcích a městech na Jižní Moravě obrovskou tradici. Pro obec je to velká sláva, všude musí být uklizeno, zameteno, poumýváno a zvláště pak u rodin stárků a stárek, u nich se vždy zastavuje celý průvod nejen krojovaných, ale také přihlížejících místních i přespolních. Tentokrát jsme v Šardicích natáčeli nejslavnostnější den, a to neděli, kdy se chodí pro stárky a stárky. Vody pro Šardice znamenají především je to svátek svatého archanděla Michaela, který je patronem našeho kostela, takže slavíme hody vždy ve svátek svatého Michaela a vychází to vždy na konec září nebo na přelomu září a října. My máme dneska neděli, to je asi takový nejslavnostnější den, to znamená, jak to celý ten den probíhá. Takže neděle je nejvýznamnější den, protože se slouží slavnostní mše svatá v kostele, a letos byla poprvé novinka, vlastně, že pan farář požehnal stárkům, požehnal letošní hody přímo v kostele. Bylo to velmi hezké a založila se tím, věřím, že nová tradice. Momentálně my jdeme slavnostním průvodem vlastně dědinu a máme tady jednotlivá zastavení, takže co se na těch zastaveních děje? Nejdříve se jde pro prvního stárka, pak se jde pro stárku, ale protože letos jsou sourozenci zahrádkovi vlastně druhý stárek a první stárka, takže se to prostě vzalo všechno naraz, protože by to bylo skutečně velmi nadaleko. I když máme dva koňské povozy, které vezou mužáky a děti, takže je to skutečně daleko a pak se půjde vlastně až na druhý konec dědiny, vlastně do ulice pro tu druhou stárku. Co probíhá na jednotlivých zastaveních, tak na to jsme se zeptali sympatického a usměvavého prvního stárkovského páru. Já vás jsem Milá. Pěkně vítám k nám. Že si mě vážíte. Z toho radost mám. Jakube, jak to probíhá u vás na zastávce, když pro vás vlastně přijde chasa? Tak první vyjdu, řeknu pár slok, já vás chaso milá a tak dále. A dále vypiju pohárek, kluci, chasníci mě zvihnou na židli, vypiju další pohárek a pak následuje solo s mou mámou. A pak už to je volná zábava v podstatě a probíhá to dál a dál. Vy jste i takový vtipálek, jako myslím si, že je vidět, že si to dost užíváte a že vlastně tím bavíte i ostatní. Jak vás baví folklor? Co to pro vás znamená? Folklor, já jsem odmala chodil ve folkloru, pak byla menší pauza. Já jsem ze začátku je strašně vtipný, že já jsem strašně nerad chodil v kroji. Já jsem vždycky brečel, že nechci a nechci. A nakonec se to stalo tak, že jsme vytvořili úplně superovou partu a chodíme spolu na různé zábavy i přespolní hody. A přirostlo mi to k srdci, takže jsem rád, že jsem začal opět chodit v kroji. Na vás to stejné, to znamená, teďko jsme přišli vlastně k vám domů a vyzval vás vlastně první stárek, takže co se dělo dál? Tak vlastně stárek zaťuká a stárka potom zaspívá písničku, předá stárkovi klobouček, potom se zpívá vlastně písnička napíše stárečku a potom se jde vlastně zvíhat tady na těch židlích, kde si společně připijeme a dáme si pusu. A potom následuje solo.
Je pusu. Máte nějakou průpravu, když vlastně se chcete přihlásit nebo jste zvolena stárkou, musí ta stárka umět i zpívat? Tak já si myslím, že to jako povinnost není. Já jsem od malička chodila vlastně do zpěvu, takže já prostě mám jako nějaký ten základ, takže... Měla jste i trému, když jste zpívala? Jo, strašnou. Fakt jsem se jako klepala, klepala jsem asi i hlas, ale snažila jsem se to nějak odspívat. A ještě stejná otázka, co pro vás znamenají folklor, tradice, kroj, když se oblečete do kroje, jak se cítíte? Tak já, jak tady Kuba, tak jsem chodila už od malička v kroji. Taky jsem původně nechtěla jako malá a teď to mám jako ráda. Ráda chodím na přespolní hody a tak. Do kroku, tance i zpěvu vyhrávala dechová hudba Ištvánci a doplňovala stárky a chasu na jednotlivých zastaveních. K návštěvám rodin stárků a stárek patří také občerstvení v podobě koláčků, zákusků, vína nebo i něčeho ostřejšího. Pro děti samozřejmě i nějaký ten džus. A těch dětí v průvodu šlo mnoho. Celý průvod i zastavení organizoval pan Josef Schneider, který je zároveň i koordinátorem ručního stavění máje. Jak to tady vidíte vlastně z budoucnosti této tradice? Věřím, že ta tradice bude zachována, protože už i děti ve školce mají vlastní kroječky a vystupují, zpívají a vlastně vždy nás, paní učitelka je taky strašně moc šikovná, vždycky nás něčím překvapí, děti mají krásná vystoupení, pak pan doktor Břeň vlastně vede folklorní přípravku, žáků 8. 9. 3. kteří si dokonce postavili vlastní májku tam za starou školou, kde pak je to přivítání té přespolní chasy po skončení průvodu. Takže věřím, že ta tradice bude zachována a letos jsem si myslím, že ti starci jsou strašně moc šikovní, všechno si sami připravili a prostě opravdu si myslím, že letos ty hody, pokud se něco nestane, třeba že nám někdo neukradne nebo neponičí máju, tak věřím, že ty hody vyjdou úplně úžasně. I to počasí nám letos přálo. Do dňa, do dňa! A do dňa! Pusu!